přímo v souboji na dráze se rozhodne, jestli se stoupí naše česká reprezentace nebo Řekové. 2 body má řecká reprezentace k dobru. 2 body. Naše kvarteto je v sestavě Rudolf Getz, Petr Setej, Pavel Jiráň a Petr Klofáč. Řekové jdou taky se vším, co mají k dispozici, včetně Periklise Jakovákise do hry. Petros Kyriakidis, Dimitrios Gravalos, Padeleimon Melahrinoudis a Periklis Jakovakis, druhdy mistr Evropy na 400 metrů překážek. Jsou tam ještě Ukrajinci, Raškovský, Melnikov, Burakov a Kniš. Ty jsou ve druhé dráze, pak v naší dráze třetí. Portugalci Abrantes, Ferreira, Monteiro, Rodriguez, Španělé Uchakpor, Esquero, Martín a Orozco. A v 7. dráze jsou Švédové Johansson, Mogdasi, Nikitin a Halinder. Připraven start závodu, který rozhodne o tom, jestli zůstanou v té elitní 9, která bude pokračovat dál a přijdou 3 noví postupující z té nižší soutěže, Řekové, nebo jestli to bude česká reprezentace. Za Ukrajinu Raškovský, za nás Rudolf Getz rozbíhá. Asi nejlepší kůň, kterého máme k dispozici. Účastník olympiády v Pekingu. Za Portugalce Arnaldo Abrantes. Ten běžel výborně 200. Za Španělsko Mark Uchakpor. Za Řeky Petros Kyriakidis. Ti nás nejvíc zajímají. A za Švédy Fredrik Johansson. A Řekové vůbec neběží špatně v osobě Petrose Kyriakidise, ale Getz také ne. A teď zabírá i Španěl. Getz předává Petru Setejovi, tomu vyšla výborně halová sezóna, startoval jen na halové mistrovství Evropy v Turíně. Tak a Řekové tam mají v této chvíli Dimitriose Gravalose a Setej je na druhém místě právě za ním. Ne, Setej vede, takže první Česká republika, druhé Řecko, třetí Španělé, čtvrtí Ukrajinci, pátí Švédové a 6. Portugalci. Setej drží první pozici, ale Řek se do něj teď naváží a Setej ztrácí, stejně ale se zezadu tlačí ještě Španělé a Ukrajinci. V polovině této štafety obrovsky vyrovnaný souboj, naši přidali dobře a je tam teď na 3. úseku Pavel Jiráň a pomáhá mu tam teď i Ukrajinec. Za Ukrajinu běží Volodymyr Burakov, za Portugalsko Eduardo Monteiro, za Španělsko Aitor Martín, za Řeky ten muž s neuvěřitelným jménem Padeleimon Melahrinoudis a za Švédy Tomas Nikitin. Potřebujeme dvoupříčkový náskok. Nebude to vůbec jednoduché. Řekové se perou jako koně, ale Ukrajinci a Španělé jedou v podstatě za nás v této chvíli také. To je zajímavý souboj a na posledním úseku poběží náš reprezentant Petr Klofáč. A Řekové se tam trošku zašmodrchali, Španěl se chytá za hlavu. Ukrajina první, Klofáč druhý a Řek na 3. místě, ten odstup je malý. Nicméně stát se může mnohé. Je tam na další pozici Švéd Fredrik Halinder. Pokud Řek udrží tuhletu pozici a vidíte, že se Petr Klofáč otáčí, ohlíží, dívá se za sebe, teď se ho snaží vytlačit trošku ven z dráhy, ale Ukrajinec běží na 1. pozici a nakonec je to přeci jenom řecký reprezentant, mistr Evropy na překážkách Periklis Jakovakis, který dobíhá a poráží naši štafetu a tím pádem o 3 body vypadne Česká republika z téhle soutěže družstev. Ukrajina vyhrála za 3:05:84 a dvoudenní velikánský boj pod Lejírským Druhdy Královským hradem končí, dámy a pánové, a pouhé 3 bodíky. To by znamenalo start Petra Svobody nebo Denisy Nadálka, to všecko by mohlo se hrát roli. Každopádně naše štafeta žen 3:34:87, viděli jste, jak to tam dopadlo, děvčata udělali, co mohli.
a je ztracený kolík. Málem. To byla teda opravdu šlamastyčka, kterou si dopřáli Španělé. No a nakonec naše štafeta na 3. místě, Řekové druzí, a v přímém souboji na rovinu uznejme, soupeř měl trošičku více sportovního štěstí. Byly tam některé momenty, které to mohly ještě otočit, třeba dálka žen, možná ten oštěp mužů, ale nač plakat nad rozlitým mlékem. Hezká strkačka, pěkně se tam borci vedou. Já jsem 3., tak tady stůj pěkně. Takhle se tam rovnají podle toho, jak borci přibíhají. No a zbývá tedy ta druhá kvalitnější sestava. Španělští čtvrtkaři se i poté, co tam měli ten téměř karambol s nepředáním, Řekové slaví obrovskou radost, že se touhle mužskou štafetou řecká reprezentace udržela v elitní 9. Naši budou tedy 10. Ale opakuji, včera to šlo noblesně, ten první den je vždycky pro české atlety lepším dnem. Dnes jediná Škrobáková stála na nejvyšším stupínku. To, co se nepovedlo nikomu z našich včera, Škrobáková dnes za 12,94 v nejlepším čase sezóny a 1/7 za českým rekordem zvládla, ale byly tam prostě ztráty v jiných místech. 3 body není moc, to je malinko.